brďo, dobrý. Davide, dělej! Matěj, matěj! Thank you.
Pěkně! Makej, Davide! Ty vole, oni ho dotáhli. Thank you.
Ale pikaně. Thank you.
chytičky tady byly. A tam jel? Ne. Počkej, tak vole. Však on je to? Ne, kytičky.
potom zjebal, že jsem ho nenatočil. Když zrovna bezu. No, nenechte se zmást, tohle je opravdu David Stílej a vede tenhle závod. To není okolo tohle. Koupil jednu kolku, to mě baví taky. Jedno kolka? No jasný. Na tom bych si vybil zuby. Je to prdel. To je podpora fanoušků. Davide, otevři tomu. Makej! Probíhá souboj na obstrýlečku. Aha, málem kolice. Co to? No, mně z toho pak není dobře, no. Kdy je jim teplo? Dneska je. A... V vodě, no, to je pravda. To jo, no. Natočíme i Pavla. Ten je teď v souboji o druhé místo. Tady to bude těžké. Pavel výborně blokuje. Ale chybička. Ale nepotrestal. 250 kurz voltakní, no. Tak je to správně. Jo, já si myslím. Dělám v lese, vole, jedině jdou tak. Jedině jdou tak. Sport Stroke Repellent. David bude muset přidat. David bude muset zamakat. On se šetří na toho Pavla. Kde je doktor? Jo, doktor je tady. Doktor zamakal.